Čus, já jsem Mikey. Čau, tady Oskar. Ahoj, já jsem Oresko. Čau, tady Šok. Čus, já jsem Beastík a hraju za Sinners. Po 680 dnech Sinners vyhráli turnaj, tak vnímal jsi to, že to byla takhle dlouhá doba v týmu? Po kolika? 680. Tak pro mě to bude určitě díl. Pro tebe to určitě bude díl. Za mě to je jenom otázka času, kdy už konečně něco vyhrajeme. Byl jsem rád, že jsme vyhráli, jako bral jsem takový zápas a když jsme hráli turnaj, je to bonus. No. Nevím, default, no. No, jako my jsme to moc ani neslavili, tak možná jsme tomu ani nevěřili. Vnímáš nějaký rozdíl mezi Oskarem teď a třeba 2 roky zpátky? Akorát to, že se mi narodil syn. Změnilo to třeba i tvůj pohled jako v CSku nebo něco takového? Asi toho mám v hlavě víc, takže nemám tak jako čistou hlavu na tu hru a docela se mi tam matají jiné věci. No. Vnímáš ještě nějaký rozdíl mezi Sinners od té doby, co jsi tam přišel a teďka? Asi lepší komunikace. No. Asi jsme si víc jako sedli jako lidi, hrajeme už jako kvalitní za mě CSK, komunikujeme, jako zlepšila se komunikace a týmovost. Jediný, co to se tak změnilo, že jsme si víc sedli, že už jsme více hranější, jinak bych neřekl, že tam je nějaký extra velký rozdíl. Asi celkově jako takový nový vzduch. Pepa je prase, takže to je asi to, co přinesl do Sinners. Jak aktuálně probíhá trénink na Čínu? Neprobíhá. Víceméně jsme dali jako jenom oficiály, takže náš trénink je hraní oficiálů. Samozřejmě teďka po Praze už je to nějak naplánované tak, aby jsme měli třeba nějak jako 2 týdny, kdy prostě nebude žádný oficiál a bude se jenom trénovat. Měli jste teďka opravdu vytížený program, tak jaký to je být v takovémhle tempu a pořád hrát oficiály? Na jednu stranu si myslím, že to je jako docela dobrý, protože hrajeme, jako trénujeme, fixujeme chyby. A na druhou stranu ten člověk je strašně vytížený a už ho to jako deptá být ten jako 8 hodin za počítačem a hrát jenom to CS. Jako už jsem pocítil trošku, jako, že jsem jako je vyhořelej, mi přišlo. No, já bych hrál víc ještě. Dá se hrát ještě víc? Pojďme k Tipsport CS Fall. Dynamo útočí na 4 ze 4 turnajů, tak je pro vás i trochu motivace udělat z toho 3krát a dost a teď je porazit? To uvidíme. Jdeme si zahrát a doufám, že vyhrajeme my. Jo, tak určitě chceme vyhrát, jako. Vždycky chceme vyhrát a jako dáme do toho maximum, aby jsme konečně porazili tady. Je to pro nás takový ten odrazový můstek, který prostě musíme zlomit a doufám, že zlomíme. Máme tady zpátky nejlepší 4 na lanu, možná letos naposledy, tak vnímáš to nějak speciálně? Nevnímám, je úplně normálně. Ani ne, zaplať pámu, že se nepotkáme teď v chvíli. A jako já myslím, že to je asi fajn, že jsme se tady potkali zrovna my a že si prostě zahrajeme. Asi ani nepřemýšlel jsem nad tím vůbec. Jak to neřeším, bych řekl. Spíš mi bude asi chybět to MČR, tady, i když ta atmosféra tady je, tak mi bude jako chybět to MČR, což tady jako nedá se nahradit, MČR se prostě nedá nahradit. Jste česká jednička? Jo. Tomu se taky nechci vyjadřovat. Určitě. Jo, já si myslím, že jo.